z hlediska chytrých měst, tak každé větší město má svoji takzvanou živou laboratoř. V Berlíně to MRF, kde si vytyčili nějakou oblast, města a řekli si, že v této oblasti budou se chovat tak, jak Německo chce se chovat v roce 2050. My jsme zjistili, že Praha žádnou takovouhle živou laboratoř nemá, takže v rámci projektu Národního centra kompetence v kybernetice a umělé inteligenci jsme si zvolili, že touto živou laboratoří by mohla být ulice Evropská. Z Dejvic, Kulaťáku, kde jsou i tunely, až po železniční stanici Veleslavína, až po vlastně letiště Václava Havla. Z hlediska dopravy a mobility tato ulice je velmi zajímavá, protože má všechny druhy dopravy. Je tam metro, je tam železniční doprava na nádraží Veleslavín, je tam letecká doprava, automobilová doprava, tramvajová doprava a je to velmi zajímavá živá laboratoř, jak organizovat a řídit dopravu v chytrých městech. Samozřejmě ta budoucnost dopravy v chytrých městech postupně směřuje k autonomní mobilitě. A já pod autonomní mobilitou nerozumím pouze auta bez řidiče, ale můžou to být i autobusy, ale v budoucnu to můžou být i různé automatizované systémy odklízení sněhu nebo údržby uliční sítě a další systémy. A všechny tyto automatizované systémy musí být zaintegrovaný například do této chytré ulice, kde bychom rádi tyto technologie testovali tak, aby nebyly nebezpečné, aby splnili svůj účel, aby byly dobře dobíjené, protože se předpokládá, že budou zřejmě na elektrickou energii a aby časem se rozjeli i systémy sdílení aut na elektrické nebo vodíkové pohony. Takže toto všechno jsou vize dopravy v budoucnosti, vize chytré dopravy v rámci chytrých měst. A chtěl bych upozornit, že nejde o technologie. Technologie jsou k dispozici, dají se koupit, ale systém se koupit nedá. Je třeba tyto technologie vzít a testovat v reálných podmínkách toho daného města, testovat to i s obyvateli, abychom věděli, jestli na to reagují pozitivně nebo negativně, což jsme si zkusili i v rámci inteligentních dopravních systémů, kde třeba reakce obyvatel ve Finsku a Norsku je úplně jiná než v Itálii nebo v jižních státech. Takže všechno toto se musí vzít v potaz, všechno toto se musí zkoušet a teprve, když se to ověří, mohou vzniknout standardy a může takovýto systém se plošně nasadit. Myslím si, že máme před sebou poměrně dlouhou a zajímavou cestu, ale i ta cesta bude náročná a nejenom technicky, implementačně, ale zejména legislativně, organizačně, kde bude potřeba různé vlivy i různé přístupy zkusit, testovat a nakonec vytvořit funkční systém.